Merrysmiles je charitativní nízkonákladová organizace, která poskytuje dětem v nejchudších částech světa jedno jídlo denně. Její zakladatel a výkonný ředitel Magnus McFarlane Barrow přijel šířit poselství organizace i do České republiky. Right now the most important thing for us is to grow in the countries where we're already present because there are so many more thousands of children waiting even in those countries, so we want to grow there first. Merrysmiles aktuálně pomáhá v 18 zemích a každý den jejich kašovitá směs nasytí téměř 2,5 milionu dětí. It does taste good. I mean, it's different in every country, different meals, but it's always really tasty and the kids love it. Yeah, it's fortified with minerals and vitamins, the meals that we provide in Malawi, so it's nutritious. Z průzkumu vyplývá, že pouze 14% Čechů pravidelně přispívá na charitu nebo na nějakou jinou veřejně prospěšnou činnost. No, keď som počul, že vlastne niečo také sa tu bude diať, tak som si povedal, že prispiejem. Áno, prispívam. Vytvořila som si dokonce trvalý příkaz, pretože mi to přijde smysluplná vec, kdy môžu s málem udelať hodne. Keď som sedel v škole na prednáške, nemal som čo robiť, tak som im poslal tam nejakých pár eur. Posílám 100 korun mesíčne. Jídlo ale není to jediné, za co dobrovolníci v Merrysmiles bojují. Velký důraz dávají především na to, aby děti chodili do školy a nemuseli pracovat nebo žebrat. Proto jim jídlo servírují ve školách k obědu. Kaše se vyrábí pouze ze surovin dostupných v dané zemi. 550 korun nasytí jedno dítě na celý školní rok. Matěj Nový, Publicistika.